Dobrý den, já vás tady vítám u dalšího videa jogového pro kontakt. Pojďte se posadit, začneme dneska v sedě. Jakýkoliv sed, který je vám příjemný, zavřete si oči, uvolněte ramena, vytáhněte hezky za temenem hlavy a zkuste si uvědomit váš dech. Jenom si ho uvědomte, nějak ho zatím neřiďte. Jaký je dneska je, jak se vám nezdýchá. Dýcháte spíš do bříška nebo do hrudníku. Je tam vůbec nějaký dech? Asi ano, že jo? Tak ho pojďte pomaličku prodloužit a prohloubit. S jemností. Zase si dejte klidně představu, že někde v oblasti vašeho pupíku máte míček, který s každým nádechem se roztahuje do všech stran, takže nadechujete nejenom dopředu, ale i dozadu a nadechujete taky do všech stran. A s výdechem se ten míček zase zmenšuje. Jo? Tak pojďte, nádech. Nadechnu dopředu, dozadu, do stran a s výdechem vracím všechno zpátky. Spodní žebra hezky klesají, pupík se zatahuje k páteři. Svaly pánevního dna stoupají lehce nahoru. A s nádechem to hezky všechno otevřu. Tak a zkusit tenhle ten dech zapamatovat po celou dobu lekce dnešní a zkusit ho potom aplikovat a použít při všech asánách. Pojďte s nádechem ruce nahoru a s výdechem je pojďte dát dopředu a to tak, ať jste v jakémkoliv sedu, aby ty vaše špičky směřovaly ke kolenům nebo k vašemu tělu. A zkuste pomaličku ruce pokládat, velmi opatrně. Tady vás to bude pravděpodobně maličko táhnout, takže zase si to můžete určovat, jak potřebujete. Pro koho to nic nedělá, tak se tam hezky přinese tu váhu dopředu. Pro koho to je příliš, tak si lehce odlehčí. Určitě to táhne, ale nemělo by to bolet. Neubližujte nikomu ani sami sobě. Jenom dýchejte. Tak pomaličku odlepíme. Pojďte všichni do kočky. Protáhneme trošku páteř. Takže důležitý jak v kočce, tak potom ve střeše je, aby vaše celé ruce byly v kontaktu s podložkou. Takže to tam nevisí jenom tady na těch koncích u zápěstí, ale je tam plně dlaň v podložce a i konečky prstů. A ruce jsou hezky roztažené. Jo, máme. Tak, zase mrkněte dozadu na vaše stehna. Měli byste vidět jenom stehna. Kdo tam vidí svoje nožičky, tak je hezky schovejte. A pojďte s výdechem vyhrbíme. A s nádechem jemně prohnem. A pojďte hezky v rytmu dechu rozhýbat celou vaší páteř. Obratel po obraty, probuďte je. Hezky v rytmu dechu, s výdechem, zabalím, zakulatím, pohled směřuje někam na bříško. A s nádechem, jemně. Ještě jednou výdech. S nádechem narovnám do kočky, zapřu špičky, zvedám zadeček nahoru. A jdu do pozice střechy. A zase je úplně jedno, jestli mám ty nohy protažený nebo pokrčený, jestli mám paty na podložce nebo jsou od podložky. Důležitý jsou rovný záda. A zase ramena jdou hezky od uší. Hlava je uvolněná. A pojďte se tam klidně zahojdat. Pojďte si najít tu svoji pozici. Klidně si ty nohy dejte trošičku dál nebo trošičku blíž, jak potřebujete. A jdeme ťapkat
nohama k vašim rukám. Do hlubokého předklonu. Hluboký předklon znamená, že moje stehna jsou v kontaktu s bříškem, takže si klidně ty nohy hodně pokrčím. Jo, klidně jsem takhle pokrčená, pokrčený, je to jedno. A půjdeme do rovného předklonu. Ruce si dáme na stehna. Hlava je v prodloužení. A s výdechem do hlubokého. Uvolněte hlavu. Nádech rovný. Naposledy výdech hluboký. A s nádechem jdeme obratel po obratli nahoru. Dneska se zaměříme trošku na oblast ramen. Vím, že to nemáte rádi, ale potřebujeme to. Tak, pojďte si vzpomenout, co jsme vždycky spolu cvičili. Pojďte dát ruce dopředu. Pravá ruka bude přes levou, skříží se v loktech. A pak se zamotají. Ale jestli se tady ty dlaně o sebe opřou a dotknou, to je úplně jedno. Klidně můžete ty ruce mít takhle. Ale co je důležitý, teď pozor. Lokty půjdou nahoru do úrovní ramen, ramena nebudou u uší, ale půjdou hezky zpátky a ty ruce se oddálejí od obličeje, takže máme pravé úhle. A jenom držím. A váš dech jde hezky mezi lopatky. A zkuste uvolnit svaly v obličeji. Jo, ten teď my potřebujeme. Dýchejte do zádu, do lopatek a pomaličku povolíme a tři kroužky do zádu v ramenou. Jeden, druhý a třetí. No a čeká nás to na druhou stranu. Takže zase ruce před sebe, levá jde přes pravou, zamotáme ramena od uší, lokty do úrovní ramen, a ruce oddálíme od obličeje. A zase jenom držíme. A úsměv. Bolí trošku, jo, trošku je tam napětí mezi ramenama a mezi lopatkama, tak to hezky prodýchejte. Hluboký nádech, hluboký výdech. A pomaličku povolíme. A zase tři kroužky. Tak, skvělý. Půjdeme ještě s rukama do zádu, ale ještě předtím si zkusíme nějakou rovnovážnou pozici. Půjdeme do pozice stromu. Takže kdo ví, že to je pro něho náročný? Určitě mimo podložku, protože tam je to vždycky jednodušší. Určitě klidně někde ke zdi, když si víte, že padáte. A pozice stromu. Ukážu varianty. Buď si opřu jenom nohu o kotník, nebo si položím na lítko, nebo půjdu patou až k rozkroku, nebo půjdu klidně do pozice polovičního lotosového květu. Ale nikdy nemám tu nohu opřenou tady o koleno, abych si to koleno nikam netlačila. Takže si zvolte svoji variantu. Klidně takhle stačí. Bohatě. Dneska je to takhle prostě pro mě dost, tak zůstanu tady dole. Ruce před hrudník, nebo můžou zůstat podél těla, nebo můžete rozkvíst. Je to na vás. Je to vaše yoga. Váš strom. A jenom dýchejte. A pokud si třeba takhle jste jistý, ale tohle už je pro vás příliš, tak zkuste zůstat v té méně náročnější pozici, ale zkuste zavřít oči. Nebo tak vždycky jenom mžornout. A kdo má oči otevřený, tak ideálně koukejte do nějakého bodu před váma, ne na zem. Protože jakmile koukáte na zem, tak si tady vaše krční páteř zbytečně ohejbá. Super. Druhá strana. Tak jak jste byli na té pravý noze,
tak budete mít teďkon levo. Takže pokud jste zvolili variantu opřenou jenom o kotník, tak jako já, tak zůstanu opřena jenom o kotník. A zase ruce připomínám podél těla, před hrudníkem, nebo tady. Vaše yoga, váš strom. Zase můžeme zkusit zavřít oči, otevřít, jenom si tak mrknout. Perfektní. Super. Pojďte si přešlápnout. Tak. Půjdeme pomaličku dolů, do sedu, takže pojďte s nádechem ruce nahoru a s výdechem hluboký předklon. Pomaličku s nádechem ještě jednou nahoru. Nohy půjdou na kraj vaší podložky, špičky směřují do stran, půjdeme dolů přes jogový dřeb. Takže ruce před hrudník a jdeme dolů. Rovný záda. Dosedám. Tak. Zkuste si zapřít loktama vaše kolena, ještě více otevřít a pojďte se tom zkusit zahojdat. Zleva doprava, dopředu dozadu, uvolňovat kyčle, pomaličku. Nadzvednout třeba paty, zase položit zpátky, nehupsnout dolů. Tak, uvolněte hezky vaše kyčle. Perfektní. A pomaličku můžete žuchnout. Tak, skvělý. Zase jakýkoliv set si zvolíte. Ideální pro tenhle ten cvik bude set na patách, ale vím, že ne všichni v tom vydržíte, takže kdo může, sedí na patách, jinak sedíme, jak potřebujeme a jdeme. Pravá ruka palcem dolů. Bude za záda. Levá ruka palcem nahoru, bude za záda. Ruce se spojí. Kdo nespojí, tak tu levou ruku pouští a pravou ruku vytahuje. Takže klidně jsem takhle. A jenom držím. Pomaličku povolím a vyměníme strany. Levá ruka, palec dolů, jde za záda. A kdo ví, že na té straně nechytil, tak jenom chytá tu levou ruku a vytahuje ji vpravo. A kdo měl to držení úplně celý, tak pravá ruka, palec nahoru, jde za záda, ruce se spojí, chytám. Pozoru toho cviku na ty spodní žebra, oni mají většinou tendenci se tam takhle hezky vyvalit, tak ty spodní žebra tom hezky vracejte zpátky, aktivní bříško. Každopádně držte ty ruce obě dvě stejně na obě dvě strany, jo? Abyste tam nevytvářeli nějaký disbalance. Třeba jedna ruka jde líp, druhá jde hůř, tak vždycky běžte podle té horší. Takže když já jsem to držela tady takhle, tak to budu na této straně držet taky takhle. Perfektní. A zase pojďte si zakroužit, tři kroužky dozadu. To se dneska vaše ramena mají, že? Tak pojďte dosednout, do sedu. Tak, pojďte natáhnout nohy. Pro koho by to bylo příliš, tak zase připomenu, klidně si ty nohy pokrčte, nebo si tam dejte deku, polštářek, není potřeba tady trpět. Kdo to zvládne úplně na pohodu, tak si takhle jenom hezky posedíme, s nádechem ruce nahoru a jenom držím. Pozice hole. Rovný záda. A pojďte s výdechem, jenom centimetr, dva, tři, maličko dopředu. Pořád aktivní bříško. Spodní žebra schovaný, bříško schovaný. A s dalším výdechem to pojďte povolit. Kam vás to pustí? Zase nikam se nepřitahujte. Jenom se tak jako chyťte.
povolte. Úplně se uvolněte. Pozice kleští. Výborná pozice, když nemůžete usnout. Pozice, která uklidňuje. To dává vám pokoru. Tak. Pomaličku s nádechem nahoru. Pojďte pokročit pravou nohu, přitáhněte si ji k sobě a půjdeme si ji pochovat. Takže. Malíková hrana té pravý nohy půjde do levýho lokte a pravý loket chytá pravý koleno. Pokud byste to nezvládli, tak jenom takhle držím. Co je tam důležitý, je to, aby tady byl pravý úhel a aby jsme v té kyčli vyvolali pohyb zleva doprava. A pojďte si tu vaši kyčel pochovat. Tak, jako miminko. Můžete pohladit nohu, můžete pohladit kyčel, můžete si k ním hezky promluvit, poděkovat za to, že vás nosej. Tak, pomaličku zastavíme, položíme nohu a pojďte tu pravou nohu přehodit přes levou. Super. Tak, pojďte se zase hezky narovnat. Klidně se chyťte za to koleno a hezky se vytáhněte nahoru, rovný záda. Tak, levá noha aktivní, pořád máme fajfku. A jdeme s nádechem levá ruka nahoru a s výdechem budeme rotovat vpravo. Takže ta levá ruka obejme pravou nohu a rotujeme vpravo. Pozor na záda, nejsme tam takhle. Jo, to je pohoda, ale moc nám to nedává. Takže hezky rovný záda. Levá noha pořád fajfka a pravá noha je aktivní a je hezky opřená o tu podložku. Někde tam taky nelevituje, jo? Super. A hezky dýchejte. Promasírujte krásně vaše břišní orgány. S nádechem vracím na střed, vrátím nohu a jdeme na levou. Takže pokrčíme levou nohu a to samé, jako jsme dělali na pravý. Chytneme, vložíme do lokte a hezky pochováme zleva doprava. A zase poděkujeme i vaší levé kyčli. Nesmí to bolet, pokud to bolí, tak se na to vykašlete, nedělejte to. Jedna z důležitých věcí v józe, neubližovat nikomu jinému, ani sobě. Ale děkovat můžem, poděkujte levé kyčli, klidně si ji i pohlaďte, tak pak ji položíme. A zase přehodíme tu levou nohu přes pravou, tak aby ta levá noha byla úplně v kontaktu s podložkou. Chyťte si kolena, přitáhněte se hezky nahoru, vytáhněte se v těch zádech, pravá noha fajfka a pojďte pravá ruka nahoru a rotujeme vlevo. Takže pravá ruka, klidně obejme to levý koleno, pomůžete si, přitáhněte si to a hezky zase kontakt toho bříška s tím stehnem a dýchejte. Zase zkuste být rovný, pozor na ty prohnutý, vohnutý bedra. Jo, tohle ne, tohle jo. Tak. Pomaličku s nádechem na střed. Narovnáme nohy. Opřeme pomaličku do závěrečné pozice, do pozice šavásány, takže si opatrně lehněte na záda. Nohy na šířitý podložky, takže úplně
špičky do strán, hlava v prodloužení, ruce podél těla, tak aby mohly dýchat vaše podpažní jamky. A zkuste si to opravdu vyzkoušet, jestli ty ruce vám vyhovují líp takhle hodně od těla, nebo blíž u těla. Někdy rozhodují jenom centimetry. Zkuste se tam zahojdat, najít si tu svoji šavásánu. Pokud by někoho bolely bedra, pak si nohy klidně pokrčte a kolena si opřete hezky o sebe. Zavřete si oči a jenom ležte. Dýchejte. Uvolněte všechny svaly. Od nohou, přes dýtka, stehna, uvolněte svaly vašich hýždí, uvolněte vaše kyčle. Nechte klesnout všechny břišní orgány, nechte je se vrátit, kam potřebují. Uvolněte svaly na rukou. Nechte klesnout vaši hrudní kost. Uvolněte stisk zubů. Odlepte jazyk od patra. Uvolněte vaše tváře. Ústa. Nos. A kořen nosu. Uvolněte vaše oči. Oční víčka. Obočí. Čelo. Spánky. Nenechte žádnou myšlenku, aby vás vyrušila z vašeho tady a teď. Pokud nějaká přijde, nechte ji zase odejít. A pokud vás přece jenom nějaká myšlenka vyruší, zkuste se vrátit k vašemu dechu, k vašemu nádechu, k vašemu výdechu. Kdo nemá, tak si pokrčí nohy, pomaličku se přetočí na jakýkoliv bok, zbalí se do klubíčka a pomaličku, opatrně, pojďte do sedu, který je vám příjemný, kde udržíte rovná záda. Klidně stále se zavřenýma očima. Pojďte vaše ruce spojit před hrudníkem. Opřete palce o hrudní kost. Skloňte váš zrak vašim dlaním. Poděkujte. Poděkujte sami sobě. Poděkujte komu chcete. První, kdo vás napadne. Věnujte slova díky. A já děkuju vám. Mějte se báječně. Namaste. Těším se na vás.